Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havloští ježíšci, tentokrát, milí přátelé, budu reagovat především na vaše dotazy, na četné dotazy vás, voličů Miloše Zemana, za všechny třeba tady Pepa z Brna. Kvído, prosím tě, vysvětli mi, o čem to mluvil pan prezident v tom vánočním poselství já jsem tomu vůbec nerozuměl. No, pane prezidente, upřímně není divu. Ono přece jen tentokrát to bylo takové myšlenkově košatější než obvykle. Já se tedy pokusím to trošku zestručnit a interpretovat. Tak ve svém vánočním poselství se pan prezident především obratně, mistrovsky bych řekl, vyhnul tématice Vánoc. Žádné kavárenské žvásty o lásce, porozumění, bla, bla, bla a podobně. Předčasné volby, další velké téma, tak prosím vás, předčasné volby nebudou. Tady pan prezident, to ta je taková narážka, počkejte, už to vidím, voliči rozdali karty, může za to horáček. Jinak pan prezident mluvil o, ne, jasně o cikánech, poslal by je asi do, do, vyhnanství. Do vyhnanství by poslal i státní úředníky, kteří se přemnožili a určitě by tam poslal také českou televizi a novináře, samozřejmě ty, kteří lžou o nějakém prísnad ruském vlivu u nás, no považte. No a samozřejmě by tam poslal sobotku. Také by pan prezident asi rád poslal do vyhnanství nelegální muslimské migranty, jenomže ti už tam jsou. Takže aspoň hlavně teda aby nebyli u nás ve vyhnanství. NATO a Evropskou Unii by do vyhnanství neposlal, pokud se reformují tak, jak by chtěl pan prezident. Ale mají to nahnuté. No a koho má rád pan prezident? Pan prezident má rád důchodce a babiše. Toho hodně, opravdu jako hodně. No a to je tak v kostce v podstatě všechno, co bylo v tom vánočním poselství. Vidíš, Jirko Ovčáčku, dají se věci se stručnit a není to tak těžké. No a protože máme ještě chviličku, tak přece jenom bych rád vyvrátil jednu strašnou, strašnou lež, která teď nám výří tím virtuálním světem. Takže prosím vás, není pravda, není pravda, že pan prezident zemřel před čtyřmi lety před summitem NATO ve Walesu a tak se vlastně stal prvním světovým zombí prezidentem. Prý by to vysvětlilo posun v jeho politice od té doby, No, samozřejmě je to lež, aby pan prezident tuto lež jako definitivně vyvrátil. Pozval na tradiční novoroční oběd pana Babiše, přestože k tomu v podstatě jinak nemá důvod, protože pan Babiš je zatím premiérem vlády, která nemá důvěru. Pan Babiš si sebou vezme přístroje, kterými osvědčí prezidentovo lidství, například teploměr. No a pravděpodobně taky drátěnou košili přece jenom víte, kdyby náhodou.